minus 90 stupňů. Zde máme směs tvarou, jsme tady vedle tvarou. To už je jenom efekt, tohle to. Nebojte, to už se nejí, to je jenom přesně, jak říká pán, ten už to zná, takže. Děkuji. Kafičku. Ne, děkuji. To je vy. To je vy. Já to koukám, jak se bude. Ukaž mi tu myš na kameru taky. Jo, to je hezký. Jak to bude chutná. No, krás. Jo, tak já musím nafilmat tu zmrzlinu, víš? No, to je... Úžasná. Tak já to zkusím. Dámy. Tak dobrou chuť. Jo, ještě je to hodně. Ještě hodně to, jo. A tady najdeš to ještě. Tak, už to... Tak já už to ukončím. Uděláme záběr na tu zmrzku ještě a tím to skončíme.